Vážené dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítám vás na slavnostním vyhlášení oceněných. V minulém díle jste se mohli stát porotci soutěže o nejkrásnější knihu. Každý z vás si mohl vybrat tu knihu z knihovničky, která je podle vás ta nej. Vybrali jste tu nejoblíbenější, nejkrásnější, nejlepší, nejlépe padnoucí do ruky, nejvíce lahodící oku, nejčtenější, nej. Představení knihy či doporučení bylo zcela na vás a sešlo se jich tu opravdu hodně. Z posuzování se mi začala točit hlava a proto nakonec nerozhodne porota, ale náhoda. Budeme losovat. První oceněná recenze patří... Druhá oceněná recenze patří... Třetí oceněná recenze patří... Gratulujeme! Všichni vylosovaní se mohou těšit na ocenění. Na další knihy, které děti doporučují dětem, se můžete podívat do webové galerie v Památníku národního písemnictví nebo v galerii na sociálních sítích. Všem zúčastněným gratulujeme. Máme pro vás překvapení, které očekávejte během několika dnů. Děkuji vám všem. Tušil jsem, že jsou mezi vámi odborníci všeho druhu, ale zase jste mě překvapili. Národ čtenářů, hurá! Ale teď, děti, bych se měl už rozloučit. Doufám, že jsme se spolu viděli naposled a už nebudete potřebovat mé služby bojovníka s nudou v době pandemie. Karanténan se s vámi loučí a doufá, že vás už bude jen z dálky sledovat, jak vymýšlíte příběhy, tvoříte knihy, ilustrujete je, vytváříte ex libris a čtete a čtete a čtete. Mějte se zdravě a ahoj.